Píše se přibližně rok 34 po Kristu. Americký kontinent sužují obrovské bouře, zemětřesení, požáry a záplavy na svědectví o ukřižování Ježíše Krista v Jeruzalémě. Jste v pořádku? Nepouštěj mě! Všechno bude v pořádku. Pozor, držím tě. Pozor, pojď. Neboj, pojď. Opatrně, opatrně. Držím tě. Pozor. Pomoc! Pomoc. Pomoc. Samuelovo proroctví. Běda tomuto lidu. Běda obyvatelům celé země, pokud nebudou činit pokání. A dal jsem, aby mnohá veliká zničení přišla na tuto zemi a na tento lid pro zlovolnost jeho a ohavnosti jeho. O, vy všichni, kteří jste ušetřeni, protože jste byli spravedlivější nežli oni. Nevrátíte se nyní ke mně a nebudete činit pokání ze hříchů svých a neobrátíte se, abych vás mohl uzdravit. Vy jste, jsem Ježíš Kristus, Syn Boží. A písma ohledně příchodu mého jsou naplněna. Přišel jsem na svět, abych přinesl světu vykoupení, abych zachránil svět ze hříchu. Tudíž kdo bude činit pokání a přijde ke mně jako malé dítě, toho přijmu. Neboť takových je království Boží. Za takové jsem položil život svůj a opět jej vzal na se. Tudíž čiňte pokání a pojďte ke mně, vy končiny země, a buďte spaseni. O, vy lidé těchto velikých měst, která padla. Jak často jsem vás shromažďoval, tak jako slepice shromažďuje kuřátka pod křídla svá. A staral jsem se o vás.
O vy z domu Izraele, které jsem ušetřil. Jak často vás budu shromažďovat, budete-li činit pokání a navrátíte-li se ke mně s celým úmyslem srdce. Pochválen buď Pán Ježíš Kristus. Už to přešlo? Temnota už skončila. Písma se naplnila. Pojďte. Kam? Do města hojnosti. Jsme tu. Jak vypadá? Je úžasné. Podívej. Máte vše, co potřebujete? Máte dost jídla? Nefi? Přátelé! Pán se zřejmě rozhodl nás zachovat. Nefi. Celá tvář země se změnila. Děkuji Pánu, že vás zachoval při životě. Timoté, pomoz najít našim přátelům čistý oděv a přístřeší.
Už jste v bezpečí. Děkujeme. Kumene, Kumenony, dejte těmto dobrým lidem jídlo a přístřeší. Bůh vám žehnej. Hle, můj milovaný syn. Hle, můj milovaný syn. V němž se mi dobře zalíbilo a v němž jsem oslavil jméno své. Slyšte jej. Vy jste. Jsem Ježíš Kristus. O němž proroci svědčili, že přijde na svět. A vy jste, jsem světlo a život světa. A pil jsem z onoho hořkého kalicha, který mi dal Otec. A Otce jsem oslavil v tom, že jsem na sebe vzal hříchy světa, v čemž jsem vytrpěl vůli Otce ve všech věcech od počátku. Vstaňte a pojďte ke mně, abyste mohli vložit ruku svou v bok můj a také, abyste mohli pocítit stopy hřebů v rukou mých a v nohou mých, abyste mohli vědět, že já jsem Bůh izraelský a Bůh celé země a že jsem byl zabit pro hříchy světa.
Hosana! Hosana! Velebeno budiš jméno Boha nejvyššího! Hosana! Hosana! Velebeno budiš jméno Boha nejvyššího! Hosana! Hosana!